Ahoj, vítám vás u dalšího videoreceptu. Dýňová sezóna už začala a já tu pro vás mám jeden zajímavý recept, který vznikl opravdu z holé improvizace. Nejprve si do litinového hrnce dám 300 g rajčatového pyré a 4 lžíce olivového oleje. Přidám sůl a 2 lžičky madrasského curry a vše společně promíchám. Do směsi ještě nastrouhám asi 3 cm čerstvého zázvoru. Vše pořádně promíchám dohromady a na podlo mě přidat ještě půl lžičky z kořice. Hrnec dám stranu a připravím si zelenou papriku, kterou nakrájím na krátké nudličky a vložím do hrnce ke koření. Doma mi zbyla ještě půlka dýně Hokkaido, takže ji očistím a nakrájím na drobné kostičky. Hokkaido je pro mě sympatická především tím, že ji nemusím loupat. Vše promíchám společně se vším tím kořením, ale přišlo mi, že by dýně mohlo být trochu víc. Vzala jsem tedy ještě kousek máslové dýně, očistila a nakrájela do hrnce. Vše pořádně promíchám a přidám do směsi arašídové oříšky nasekané na drobno. Ty jsem si připravila předem, kdy jsem si 100 g pražených, ale nesolených oříšků dala do mixéru a chvilku mixovala. Vyndala jsem je ale dřív, než se mi z nich začalo dělat arašídové máslo. Ještě přidám do hrnce 250 ml vody a vše dám do vyhřáté trouby na 200 stupňů a zeleninku peču 40 minut. Po 40 minutách máme dýni upečenou a teď ní přidám 500 g vařených fazolí. Vše promíchám a fazole se ve směsi krásně prohřejou. Pikantní dýni si na talíři zakápněte šťávou z citrónu. Musím říct, že jsem se toho trochu bála, ale nakonec jsem byla celkovou chutí mile překvapená. Bylo to tak výborné, že nám nezbylo nic na druhý den. Pokud se vám recept líbí, budu ráda, když dáte like a podpoříte mě odběrem. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně.